Divadlo Mír uvádí epizodu podcastové série Distanc. Krásnou jakoukoliv denní hodinu přeji všem uplakaným a smutným divadelním nadšencům a také posluchačům a fandům vážné hudby, opery a dalším uměleckým oborům, kterým teď musíme dávat vale, jak se říká. Vzdálenost mezi jevištěm a hledištěm se opovážlivě prodloužila. Nicméně je tady jeden kanál, který by nás mohl na chvilku spojit, a to je YouTubeový kanál. A protože vás zdravím z jeviště Divadla Mír, tak YouTubeový kanál Divadla Mír. Vím, je to těžké, ale musíme to chvilku nějak vydržet. Můžeme si třeba povídat. Nás napadlo, že když máme ten distanc, protože musíme také provádět nějaká ta protikoronová opatření. Když máme ten distanc, tak bychom mohli začít talk show zvanou Distanc. A já tady na distanc mám operní umělkyni, operní pěvkyni Patricii Janečkovou. Ahoj. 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 Vzhledem k tomu, že přece jenom ta opera, to je královské umění, já bych si nedovolil, kdybych neměl u sebe motýlka, takže ať víš, že mám. Jo? Patricie Janečková není náhodným hostem YouTubeového kanálu, protože její YouTubeový kanál má 100 000 odběratelů. Já jsem teď viděl tvoje... Teď už víc. Kolik? Teď už víc. Teď už víc, ale viděl jsem tvoje video, kde jsi dostala plaketu od YouTubeu, že máš 100 000 odběratelů. No plaketu, tak cenu. Takže gratuluju. Děkuji. Gratuluju. Ona ta opera táhne. Já jsem viděl jedno tvoje video, jak jsi zpívala něco od Offenbacha, nejsem hudební znalec, ale 8,1 milionu zhlédnutí. Je to možné? Asi jo. Já nevím, já jsem si toho všimla taky nedávno teprve, že je tam tolik zhlédnutí. 8 milionů. Bylo to arie, kterou si zpívala s Janáčkovou Filharmonií Ostrava. Nevím, co tak táhne, že by ta filharmonie, ty šaty, co jsi měla, nebo tvůj zpěv, asi tvůj zpěv. Asi všechno dohromady, ne? Ano, ano, nebo. Já si myslím, že... Teď se chci zeptat, někde o tobě píšou, že jsi slovenská operní pěvkyně, nebo jsi česká, jsi Patricia Janečková, nebo Patricie Janečková? Já jsem Patricia, no. Ale říká se, že jsem... Slovenka narozená v Německu, žijící v Česku, takže no, pro někoho myslím, jsem Slovenka, pro někoho jsem... Já taková československá umělkyně, podle mého názoru. Dá se to tak říct, ale že tě musím... rádi tě vidí na Slovensku i v Čechách. Ano. Patricio, jak se skloňuje Patricia? Patricio nebo Patricie? Teď nevím, že? Podle slovenského vzoru nebo podle českého? Patí. Patí, já jim říkal, Patí. Patí. Tak jsi soutěživá. Tak napsa, ježiš, no. Jsi soutěživá. Ne. Nejsi? Ne. Talentmanie, celosvětová pěvecká soutěž, Concorso Internazionale Musica Sacra, mezinárodní pěvecká soutěž Antonína Dvořáka, Karlovy Vary. Tam všude si vyhrála, tam všude tě opěvovali, jo. Soutěže. A, tak proč mi říkáš, že nejsi soutěživá? Tak protože ta první soutěž byl takový malinký úlet v mém dětství. Druhá, to bylo čistě zaměřené na barokní hudbu a starou hudbu, takže tam to bylo trošku omezenější. A ty Vary, myslím, že tam byl ten zlomový bod, kdy jsem pochopila, že fakt jako soutěživá nejsem. Protože tam jsem zaprvé nevyhrála první místo, na rozdíl od těch předešlých soutěží. No to naštve, že? To naštve. Já jsem ve Varech vyhrála třetí místo a vedlejší ocenění. A od té doby jsem nebyla na žádné soutěži, protože asi úplně nepotřebuju zažívat znova ty stavy. Tam je to takové jako ta konkurence, všichni ti zpěváci.
Jako neříkám, že jsou na sebe zlí, rozhodně ne, ale něco tam je cítit, co mě úplně není příjemné, takže, ale určitě jako chystám se na další, ale ne asi teď. No ale rozhodně to pomohlo v kariéře. To rozhodně, ano. Víš, já jsem si myslel, že operní zpěváci se učí zpívat teprve až pořádně na těch konzervatořích a potom vysoké, a ty jsi zpívala tuším o 4 let, jsi začala zpívat, někde bylo v nějakém rozhovoru, o 4 let, ale jak jsem viděl ty záběry, ještě jste talentmanie, kolik ti bylo tenkrát? 12. 12 a to už mi přišlo, že jsi hotová operní pěvky? Ne, fakt tak ne. Ty jsi to zvládla nějak jako dřív, nebo? Ne, tak já jsem začala zpívat ve 4 jako každé jiné dítě. Hodně dětí chodí do sborů nebo na zušku. No jasně, ale pak ve 12 už zpívat takhle? To si jako si brala nějak jako lekce ráno i večer, nebo to jak je to možné, že už si ve 12 takhle zpívala? No, protože jsem z hudební rodiny a můj tatínek je kontrabasista v Janáčkové filharmonii, tak jsme doma měli, nebo máme velkou škálu CDček a záznamů hudebních a hlavně teda klasiku. Takže jako zvědavé dítě jsem všechno tak jako poslouchala a když jsem našla, myslím, že první nahrávka operního hlasu, byl to Andrea Bocelli. A mně se to, i když to byl pánský hlas, tak se mi to líbilo a já jsem to začala napodobovat. Vlastně zvuk, nebo ten zvuk a ten operní, takové to něco. A no a potom jsem chodila na zušku, kde teda jsem musela zpívat podle osnovy nějaké lidovky a umělé písně a mě to nestačilo, mě to už potom přestalo bavit. Přesně vím, o čem mluvíš. My jsme na konzervatoři měli neoperní zpěv jako herci a já jsem měl píseň lidovou, kterou jsem musel projít do 2. ročníku a byla to píseň Číso hode našeho hode, pojďme stará do hospode, hojája, hojája. A je to v podstatě na jednom tónu Číso hode našeho hode, pojďme stará do hospode, hojája, hojája. Strašná nuda, takže chápu, že ty lidovky tě taky moc nebrali. Tak lidovky jako nejsou úplně nuda, ale chtěla jsem zpívat něco těžšího a mě paní učitelka tenkrát řekla, že nesmím vzhledem k věku a k té osnově, kterou ona musela dodržovat, no jo. Tak mě to nestačilo a já jsem to řekla doma, že už mě to nebaví, že tam nechci chodit a tím pádem rodiče udělali krok takový, že mě odhlásili z té zušky a napsala jsem do divadla, do dětského souboru operního, který doteď ještě vede paní Lenka Živocká. Ano. A to mi mohlo být 9 asi. A přišla jsem tam, zaspívala jsem, vůbec už nevím co, něco a hned na místě mě vzala, takže... Jo, to bylo jako, talent! Asi tak nějak, no. Jo? No a kdo byl tím nejdůležitějším v tom, řeklo by se, dalo by se útlém mládí, ten nejdůležitější pedagog ohledně toho zpěvu? Byla to ta paní Živocká? Paní Živocká nebyla pedagog zpěvu, spíš jenom jako vedoucí toho sboru, takže ona se musela věnovat asi 30 dětskám jako v jedné místnosti najednou, takže jo, to nebyly hodiny zpěvu. Ale už v té době si mě v divadle všimla paní Evička Drýzgová-Jirušová, která mě učí zpívat doteď. Takže, ale to už jsem byla starší, to mi bylo 11, ona si mě všimla. Takže od 11 si tě jako našla? Jo, já jsem od 9 zpívala ve sboru v operách, které tenkrát zrovna byly na scéně, inscenace. A byl to Kolotoč, pak to byla Carmen a Komedianti. No a pak přišla Kouzelná flétna a to byla první nabídka už jakoby solovější, už mimo sboru, to bylo trio. A Evička tenkrát zpívala Pamínu a já jsem zpívala toho malého génia. Já si to pamatuju, já jsem tam totiž hrál otroka. Tenkrát režisér a tehdejší ředitel Luděk Golat, což ještě jednou to, že nepamatuji si to. Ne. No to je proto, že jsem tam nespíval. On vlastně, tehdejší režisér rozdělil ty mluvené role a ty zpívající, takže tam hrálo... Ale kdyby si zpíval, tak si tě asi budu pamatovat. No, to si myslím, že to bys nezapomněla do smrti, když já začnu zpívat. A tam jeden z těch, tam jak je to trios, tak tam si byla ty, za toho chlapečka. Ano. No? Přesně tak. No a Evička si mě všimla, že tam nějaké malé děcko zpívá hezky a tak se mě ujala a má mě doteď, což jsem, za to jsem strašně vděčná. Ano, Evička Třízková byla vlastně jedna z prvních, jestli ne vůbec první operní pěvkyně, která měla 2 tálie. Mm-hmm. Dlouho byla jediná, která měla 2 tálie. Samozřejmě celá to období, kdy hrála ty, kde zpívala ty velké role, tak já si myslím, že to je éra Evy Drýzgové a takhle se na to bude vzpomínat.
Je úžasné, že se věnujete pedagogické činnosti. Má ještě někoho kromě tebe od takového útlého dětství? Já myslím, ona potom, si, že... Ona samozřejmě učí na Ostravské univerzitě. Taky, ale na konzervatoři. Ale ty jsi ta, kterou má úplně od malička. Asi ano, asi jsem jediná, kterou si vzala v tak brzkém věku. Myslím, že ostatní studentky vždycky dostala od prvního ročníku konzervatoře a těm holkám je většinou 15, takže od 15. Tak jsem asi jediná, kterou vzala takhle brzo. Co ti řekla Eva Dřízková-Jirušová, když si řekla, že půjdeš do té Talentmanie? To bylo ještě předtím. Fakt? Mm-hmm. Tak to já blbě počítám. Takže... A nebo jsem to řekla blbě já. To je jedno, to nevadí. takže to tě ještě, co ti teda řekla na to, že jsi tam byla? Takhle se zeptám. Co ti na to řekla, že se zúčastnila takové soutěže? Já pochválila tě za to, nebo to si nepamatuješ? Vůbec. Jako to jsou fakt detaily, nevím. No ale nevím. Zase v tom útlém věku okamžitě byl o tebe zájem. Kdyby si byla jenom v tom zborečku a jenom malé roličky v divadle, tak přeci jenom možná v tom mediálním světě by ses tak neprosadila jako po téhle té soutěži a musela se s tím vyrovnat, že jo, v tom útlém věku. Nebyl to problém, nebo byl. Chránili tě rodiče před tím návalem, těch, jako už všude tě pozývali? A... Jo, ale to netrvalo dlouho, zase ten nával do těch médií trval asi možná rok a dva. Jo. A pak to zase jako tak jemně odešlo. No ale tak jako to třeba člověk, já bych spišněl i v 11, kdybych mě takhle nespišní člověk jako... Člověk musí tak pořád na sobě záleží, pracovat. Jako, jaký má člověk má povahu a jak ho vedou rodiče a lidi kolem, takže... Ale bylo to náročné, protože fakt byla jsem asi v 6. nebo v 7. třídě a když najednou jsem přišla po té výhře a všichni se chtěli se mnou kamarádit, jasně. Všichni kluci se mnou chtěli chodit. A tak to bylo takový nezvyk a... To je dobře, že si to ustála, ty kluky hlavně, to prostě úplně to soustředění, to je i u sportovců, ale tak jo? Oni zase neměli koule na to, aby teda přišli za mnou, vždycky jsem dostala jen takové jako tak nějaké malé koule asi měli, ale ne asi tak, já jsem dostala vždycky jenom vzkazy od spolužaček, vždycky to ti posílá tamten. Jo. První koncert v Bratislavě, 2011, jsem se dočetl. Ano, jo, to bylo rok po výhře v tom Talentu a... To byl můj první solový koncert s orchestrem. S orchestrem. Mm-hmm. A ty jsi říkala, že jsi byla v kouzelné flétně, ale mm-hmm. Co se týče divadla, ano. Tak jsi poprvé v roce 2017, 15, kdy ti bylo 17, jsi vystoupila v Košicích, Figarova svatba, Barbarína. Mm-hmm. To bylo poprvé, co jsi měla vlastně roli v divadle, je to tak? Kromě těch malých roliček, s operním souborkem. Já jsem ještě předtím měla hlavní roli v dětské opeře Komíníček, to jsme dělali tady taky v Ostravě. A to byla první role. Tam to bylo rozdělené ještě na dvě části. První byl vlastně prolog, který bylo to jenom čistě činohra, mluvené slovo. A to se hrálo ve foaje v divadle Antonína Dvořáka. Pak byla pauza a pak se diváci přesunuli z foaje do sálu a pak pokračovala právě ta opera jako hudební. No ale ta kouzelná flétna tě provází dál, protože pak si zpívala v Národním divadle v Bratislavě. Ano. V kouzelné flétně. Jak to všechno víš? To jsem si všechno vyhledal. Já ti řeknu, že Google, to je neuvěřitelné. Ano. Máš tam obrovskou stopu, jo? Mm-hmm. Takže se to ani nedá prohlédnout, ale jak se na internetu píše, je strašně hodně blbostí, tak já si to jenom uvěřuju. A role Pamína. To je ta, co zpívá s tím to takové to pa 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 pa. Ne, to je Papagéna. Jo, to je Papagéna, aha. Pamína je hlavní role, ta princezna. Že to je ta princezna? Mm-hmm. To je právě ta role, kterou hrála Evička tenkrát, jak jsme se potkali poprvé na jevišti. No, je, tak to je krásné. No, ale potom spousta koncertů s orchestry, ale to jako mladinká zpěvačka. Takže ty ses učila, jsi byla na Janáškově konzervatoři, učila ses, ale zároveň si už zpívala s orchestrem. Mm-hmm. Ještě vlastně předtím, ale než byl úplně můj první samostatný koncert právě v té Bratislavě v 2011, tuším, tak jsem ještě vyhrála předtím, ještě před Talentmanií, konkurs do Janáčkové filharmonie Ostrava, protože oni každý rok vypisují koncert nebo konkurs na koncert pro mladé talenty. A tam jsem přišla, zaspívala a
vybrali mě a to byl můj první koncert s orchestrem, ale nebyl to vysloveně můj, ale bylo nás, myslím, že ještě jedna klavíristka tam byla se mnou a zpívala jsem tam asi 4 věci. Takže to bylo poprvé s orchestrem a od té doby už to potom jelo. Když tak zpíváš, neláká tě taky jiný žánr? Jako, nebo jenom ten operní? Já samozřejmě vím, že jsi zpívala a hrála úžasně Julii, v Romeovi a Julii, v muzikálu, který napsal Boris Urbánek na jevišti divadla Jiřího Mirona. To bylo také, ty máš vlastně všechno, co vezmeš do ruky poprvé, tak má celkem jako s velkým úspěchem, bych řekl. Jo, děkuju. No, možná by si měla zkusit. Já nevím, láká tě někdy, zpíváš si i nějaké moderní věci? Jednou tady doma. Na Silvestra s třemi tygry si zpívala výbornou píseň Dělám stojky. Tak to byl velký experiment, ano. Ano. A jasně, poslouchám i jinou hudbu, zpívám si, ale určitě ne na veřejnosti. Asi úplně nevím, jestli by to bylo dobré. No ale když jsi zpívala ten muzikál Romeo a Julie, tak tam si přece jenom nemohla zpívat tak, jak jsi zvyklá, ne? Byl to trošičku muzikálně, protože kolem tebe, že zase ten muzikálový zpěv je trošku jiný než ten operní, tak musela ses přizpůsobovat. Určitě, jasně, ale nebylo to zas není to muzikál jako třeba ten rockový, jako je Jesus Christ Superstar, tam není třeba prostě řvat to krkem, což bych rozhodně nemohla zpívat a ta Julie fakt byla psaná jako tak, že jsem to mohla odspívat i tím, že jsem operní zpěvačka. Jo. Mám takovou otázku, možná konečně mi někdo odpoví. Klidně na ní neodpovídej, ale nás diváky to zajímá. Četl jsem, většinou takové největší hovadiny jsou s názvem Američtí věci zjistili. Jo? Tak v podobném jako Američtí věci zjistili bylo, že zpěvačka jako mladá operní pěvkyně, jakmile přijde o panenství, tak se hlas trošku změní. Jako nepatrně, ale odborník to pozná. Je to pravda? Ne. Nebo aspoň v mém případě. Já si myslím, asi... že třeba, já nevím, paní profesorka Eva Dřízková, jako pojď se rozespívat a patrně. Takže to není pravda, jo? Ne. Dobře, tak jsem si odstranil další takový nesmysl, který jsem někde četl. Dobře. Jaký člověk musí mít rozsah, aby zpíval? Ty jsi soprán. Ano. Jaký musí mít rozsah, aby mohl zpívat soprán? To mi připomíná maturitní otázku. Fakt? Tam to bylo, ale fakt nevím. Jako můj rozsah je, mám přibližně asi 3 oktávy, takže... 3 oktávy, to znamená, to je těch 8 těch bílých klapek. Nepočítáme ty černé, protože to jsou půltóny. To je jenom pro diváky, kteří... neví, jo. Tak ty oktávy uděláš jako 3. Přesně tak. To už jako toho... Plus minus a někdy je lepší den, kdy se dostanu i výš a někdy zase tak níž. Jako jasně, já Sergej Bubka taky neskákal 6 metrů každý den, že, skokan o tyči. Taky měl třeba den, kdy jenom 5,90 a takhle, ale... a umíš takhle teď, já nevím, jestli jsi rozespívaná, zkusit takový, jak z fleku dáš třeba nejvyšší tón? Že bys nám takhle jako... No tak, sekundu. Dobře. Provlhčujeme hlasivky. A musí to být jenom jeden, nebo se můžu dostat Můžeš jako postupně? Můžeš klidně si tam udělat trojsko. Protože já nevím, kam se dneska zrovna dostanu. Jo. Jo. Tak dlouho já podržím skleničku, aby nepraskla. Tak to jenom v těch filmech. Jo, aha, dobře. Tu ústry, ne. Postupně, jo, fakt začnu níž. No. Bylo ale... to vysoko? Já myslím, že... Já nevím, ale já nemám absolutní sluch, takže netuším, co to bylo za notu. Jo? My, si to, kteří to, my si to zjistíme a dáme to v postprodukci. To dáme, jako kam ses dostala. Ale možná bych šla ještě víc, ale to nechci pokoušet. Ale takhle uprostřed rozhovoru, to samozřejmě řekneme, tak to je zajímavé. To je jako... Takže před tím výkonem se musíš vždycky rozespívat. To je podstatné, že jo? Ano. Protože já jsem se bavil s jedním judistou a on říká, že musíš se rozcvičit. On mi říkal, že největší bojovník se rozcvičuje až v boji. Jo? Když to u operního pěvce nebo pěvkyně je důležité se rozespívat dopředu. Tak hlasivky jsou sval, takže je to úplně na stejném principu, jako když jde gymnastka cvičit, tak se taky nejdřív musí zahřát. Jinak by si ublížila. No, to je úplně to stejné.
Je pravda, já jsem se také třeba někdy rozespívával, když jsem činohře musel zpívat, a někdy já čím více se rozespívám, tak potom jako už chřadnu, jo? Že už pak nemůžu. Jo? Tak já se radši rozespívám velmi málo, abych se neunavil. No tak je třeba vědět samozřejmě, kolik je třeba času věnovat tomu rozespívání, aby fakt se člověk neuřval zbytečně při rozespívání a pak už nemá zpěvačka sílu na to, na co se vlastně tím rozespíváním připravuje. Jak je to, když zpíváš vlastně, ty jsi měla zkušenosti i v zahraničí, jsi zpívala, je to úžasné, že to je mezinárodní, v podstatě diváci ti rozumí kdekoliv na světě. My jsme taková malá zemička, přesto má tradici významných světových hudebních skladatelů. A když se zpívá třeba Antonín Dvořák, tak když je opera Antonína Dvořáka, tak se po celém světě musí zpívat česky. Mm-hmm. Já jsem viděl, schválně jsem si na YouTube dal árii Rusalky a poslouchal jsem, jak to zpívá Japonka, jak to zpívá Američanka, nějaká černoška, jak to zpívá prostě tam nějaký Evropan, Němec nebo... A vždycky je úžasné, jak se snaží vlastně to vyslovovat dobře. Dokonce i učitele češtiny se uživí v Japonsku, v tom operním světě. Právě jaké to je zpívat... Zpívala si třeba tu Rusalku někde v zahraničí? Jasně, určitě. Najednou. Je to asi žádaná árie, když konečně Češka, že to zaspívá přesně v takovém tom, jakoby v originále. No tak árie samotná je světově známá, takže je dost chtěná. Posluchači často nebo vyžadují, nebo i produkce. A jaká byla otázka? No já jsem, to nebyla otázka, jsem takovou konstatoval, jenom jsem jako nahodil téma té árie, protože já jenom jsem chtěl, že opravdu si najděte na YouTube kanále, na jakémkoliv si najděte árii právě z Rusalky a můžete slyšet, to je v tisících provedeních a pak si to můžete srovnat s Patricí Janečkovou třeba. No, tak tím jsem tě chtěl vyzvat, jako... že bys nám tu árii zaspívala. Samozřejmě potřebuješ nějaký doprovod. My zde v divadle, kde děláme také tři tygry, tak máme jediný možný doprovod a tím je pan magistr Martin Pančocha. Takže kdyby tě mohl doprovodit a kdybys nám mohla tuhle árii zaspívat, tak abychom jenom nemluvili o tom, abyste si to mohli naši YouTubeoví diváci tak poslechnout. Tak jestli pan magistr bude ochoten mě doprovodit. Já myslím, že každý. Já bych tě doprovodil. Když budeš třeba večer někdy, budeš se bát. Já tě, to je jediné, jak tě můžu doprovodit. Tak, jo. Ale, děkuji. Ale co se týče klavíru, tak u nás Martin. Dobře, tak zaspívám. Yes.
Tak já tleskám, já pláču, já vždycky zatlačím slzu u této árie. Teď se těším, až to uvidím. Vím, že Národní divadlo Moravskoslezské to má na repertoáru, ještě jsem se tam nedostal. Mm-hmm. Ale jak to vypadá s tím, když tak jako zavzpomínáš, už můžeš, to je šílené, tobě je 22 let, už můžeš vzpomínat, protože jsi začala zpívat velmi brzo, takže bys mohla teoreticky jít brzo do důchodu, protože jsi začala dřív. Ale já myslím, že to bylo i díky té talentmanii, díky těm soutěžím, ty jsi mohla zaspívat i s takovým jménem, jako je třeba Adam Plachetka. To je náš možná teď nejslavnější operní pěvec, je mm-hmm. to tak? Ano. Jo, prosím tě, oprav mě, jo, já nejsem v tom příliš zběhlý. No, dá se to tak, ano, jasně. Jaké to je zpívat s takovou hvězdou evropskou? Tak když jsem měla tu čest zpívat s ním poprvé, tak jsem si úplně ještě neuvědomovala, kdo vlastně vedle mě stojí a kdo se mnou zpívá. To mě bylo asi 13. A protože jsem si ho pozvala jako hosta na své první debutové album, které jsem natáčela. A tam jsme právě zpívali duet Papagény a Papagéna z Kouzelné flétny, tak to papapapapa. Mm-hmm. A to bylo poprvé, pak jsme se možná dvakrát potkali na nějakém firemním eventu, nevím, bylo to něco pro nějakou, fakt nevím, ale každý jsme zpívali zvlášť. Je to žádané, teda já vím, že na takové ty firemní večírky se pozývá Kouzelník po revoluci, hned se vždycky tam musel být striptease, dneska už to utlumu, nebo a často se stává, že firemní večírek a pozvou si, že chtějí slyšet árii operní? Záleží, co to je za firmu, asi jo, tak pokud už mám ty zkušenosti, tak něco na tom bude. Ne, tak já jsem rád, že to je, že ta opera je žádána i v tomto komerčním prostoru, bych řekl. Ale já jsem tě přerušil, teď teda, s tím Adamem Plachetkou jsem tě přerušil. Jo, tak my jsme spolu teda měli pár kšeftů nebo firemních akcí během, nevím, 5 let, jsme se možná spotkali dvakrát. A potom jsem s ním zpívala loni v červnu. To jsme měli velký koncert ve Vídni, v Lichtensteinském paláci a to byla jízda teda.
To bylo těžké zpívání, samé barokní, samý Handel, Vivaldi a Bach, anebo kdo to tam byl. A byl to pro mě fakt nezapomenutelný zážitek. Je to strašný profesionál a jako strašný v dobrém slova smyslu, ano, samozřejmě. Je velmi přátelský a taky není žádný arrogantní. Ano, takže, debil. Já jsem to neřekla. Ano, žádný arrogantní debil to není. Já jsem se s ním jednou setkal, opravdu je to i sympatiák takový. Ano, ano, moc. A skvěle se mi s ním zpívá. Fakt jsem za to ráda, že už mám za sebou tu zkušenost. Aha. A jaké to bylo třeba zpívat poprvé se svou učitelkou, profesorkou Evou Dřízkovou Jirušovou? No, tak jsou, to bylo... Jsou dueta, jsou vlastně jakože pro dva jsou ženské hlasy. Tak jak je to? No, my jsme spolu poprvé zpívali, když mi bylo asi 14, to bylo ještě před nástupem na konzervatoř, nebo to léto před 1. zářím. A to byl duet Zuzanky a grófky nebo kněžny z Figarovy svatby. Jo. A to bylo zvláštní, protože vlastně měli jsme to s Olomouckým orchestrem a dirigoval Paolo Gatto, což je vlastně současný přítel nebo muž Evy. Takže on dirigoval, my jsme spolu zpívali a bylo to úplně stejné, jako když jsme to zkoušeli doma, protože tam byla vlastně stejná obsada lidí, akorát, že tam najednou bylo 1000 lidí, potom jako obecenstvo. Ale není to, nebylo to pro mě moc příjemné, protože já jsem pořád vnímala to, že to je ta hodina, kdy mě kdykoliv zastaví, to bylo blbě, prostě jakože. A navíc ona už byla prostě na jej někde, ona, já jsem v tenkrát byla malé škvrně, bez zkušeností, jak pěveckých, no trošku, ale herecké zkušenosti jsem neměla žádné, takže najednou jsme měli zpívat o něčem a já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Ona stála, jak geniálně odehrála, geniálně odspívala a já, že aha, dobře, tak něco, podívám se rychle na internet, o čem to je vlastně, co to mám dělat. A jde tam dost jako vidět ještě ta neskušenost, no, herecká. No, ale já, co jsem třeba viděl nebo co jsem byl na koncertě, tak to mě překvapilo, že hodně důležité je, byť ta árie je v podstatě, řekl bych, z takového toho mého divadelního pohledu takový jako monolog, ale na tom malém krátkém, v tom malém krátkém čase té árie, ty vlastně někdy, a operní pěvci to dělají, že vlastně zahraje jakoby kousek, že to je, že musíš vědět, jako v které části opery to je, co se tím říká, jo. A vím, že mnohdy, jako kdybys užívala takové ty ženské zbraně, jo. Že teď jsem, já nevím, která to byla árie, myslím, že to z nějaké slavné operety to bylo. Jestli to byl nějaký ten Offenbach zase nebo něco takového. A tam si měla prostě takové volánky, šaty a ty si házela tou sukní, ukazovala tu tam nohu, tu tam ramínko, tu tam. Je to součástí jakoby těch árií? Určitě, jinak bych to nedělala. Ano, že? Jsem si říkal, že no je... tak měla by zpěvačka určitě vědět hlavně, o čem zpívá, o čem přesně zpívá, v té árii. Taky znát trošku ten děj, anebo vlastně o té opery nebo operety, z čeho to je. A měla by určitě znát charakter té postavy, aby vlastně mohla herecky předvést to, co tam patří. Aha. Neskrátilo ti to trochu dětství, to, že jsi musela cvičit, dávat na sebe určitě pozor, že to nemohla si tam jako běhat po dvorku a pak si vzít na nuk nebo něco, že ten hlas a dávat na sebe pozor. Neskrátilo ti to trochu dětství? No, tak po dvorku jsem mohla běhat, ale... zkrátilo dětství, tak určitě jsem se v brzkém věku začala stýkat více s dospělými lidmi, než se svými vrstevníky. Nepřišli ti kluci potom tak jako trapní, ti tví vrstevníci? A tak ty byli trapní už předtím. Byli trapní pořád, ano, ano. Ne, tak nemůžu říct, že mi to zkrátilo dětství, ale asi jsem fakt začala přemýšlet jinak, chovat se jinak. Takže si dřív dospěla. Musela jsem se přizpůsobit tomu okolí, ve kterém jsem trávila dost času. Jo. Ale samozřejmě našla jsem si potom i chviličku na to, abych se vrátila zpátky za kámoškou a dělali blbosti. Ne, vždycky. Jak se dá relaxovat, jak operní pěvkyně relaxuje, já nevím, sport, nebo co je tvým hobby, jako, když třeba někdo si, sportovec si zaspívá, tak jestli ty si zasportuješ?
Já moc sportovní typ nejsem. Tak jaká je relaxace? Nebo maluješ? Nebo... Ne. Ne, vůbec nic. Ne, tak já relaxuji, já miluji filmy a koukám hodně na filmy a relaxu s přáteli, nebo prostě, že nespívám, no tak jaké mám hobby. Jezdila jsem kdysi na koni, miluju koně a to se mi teď pár let zas nepoštěstilo, ale tak nevím, hodně. Asi to blbě parkuje tady v Ostravě. A nebyl na to čas. Zatím chceš zůstat v Ostravě? Tak zatím studuju, takže dokud... Studuje, ještě stále studuješ filozofickou fakultu ano, umění? Ano, ne filozofickou. Ne. Ostravskou univerzitu fakultu umění. Ano, takže studuješ Ostravskou univerzitu ano. fakultu umění. Uh-huh. A jak dlouho ještě budeš? No teď jsem ve třetím ročníku, takže končím bakalářský a ještě mě čekají 2 roky magisterského studia. A pak budeš magister, ale ty budeš magistrině. No tak ne, že budu, to se ještě ano, uvidí no, samozřejmě. Tak, to, že jo. Ale přeci jenom, a to je zvláštní, že máš už zkušenosti, už před konzervatoří jsi měla takové zkušenosti, jaké na některé, kteří studují, teprve čekají. A tak člověk se učí za pochodu a já studuju hlavně proto, abych měla nějaký papír, že fakt třeba něco umím, a protože kdyby... se nedej bože stalo třeba, že bych přišla o hlas, nebo už bych byla pak stará a nemohla zpívat, tak vždycky je to lepší mít tu jistotu. No to bude dlouho ještě trvat, než ty budeš stará, ale tak je to samozřejmě proto, že by se učila, tak je to lepší. Jaký je tvůj sen teď? Koncertuješ, chtěla by si třeba ty role, které zpíváš s Janáčkou filharmonií nebo s jinou filharmonií. Chtěla bys si zaspívat třeba celé ty role jako v divadle, přímo v opeře? Je Určitě. To tvůj sen teď? Ano. Tak těch snů je v tom případě hodně, pokud bereme každou roli zvlášť. A mým snem jako v rámci zpěvu, jo, hudební. Mm-hmm. Ano. Tak dodělat školu a asi nějak začít zpívat nebo ukázat se ještě víc v tom zahraničí a zpívat ve velkých operních domech, jako je například Staatsoper v Berlíně nebo Metropolitní v New Yorku a La Scala v Milánu. A jakože, ale tyhle ty sny myslím mají úplně všechny sopranistky. Takže... To je v pořádku. To je, no. Víš, jako je to trošku nespravedlivé. Ty jsi mladá, talentovaná, hezká. Já doufám, že nejsi moc chytrá, protože to už by bylo moc. Jo? To už by bylo jako moc. Děkuji. Svobodná zatím, takže tvá cena je obrovská, jako to je neuvěřitelná. To je prostě, to se někomu takhle opravdu, neříkám poštěstí, protože zatím je taky hromada dřiny, že jo. Uh-huh. Člověk musí cvičit, kolikrát se člověku nechce, nebo je to tím pedagogem, že dokáže třeba Eva tě natchnout pro další a další práci, když studuješ novou a novou roli, nebo... Dokáže mě natchnout, ale většinou to není na ní. Většinou musím já být ta, která přijde už s tím nadšením za ní, jo. Aby ona měla vlastně smysl mě na to připravit. Protože proč by to jinak dělala, kdyby mě měla ona nějak hnát dopředu. Kdo je teď tvůj takový největší vzor v tom operním světě? Já nevím, že ta zpěvačka Netrebko se jmenuje, to je taková světová celebrita. Teď. No, tak tu bych řekla asi jako první. Aha. Pak velmi obdivuji Dianu Damrau a mnoho dalších, tak sopranistek je fakt moc. Ale tak ta Anna je prostě top. Kdo je teď z těch operních zpěváků, jsme byli zvyklí, že tady byl Pavarotti, nebo tak, když se tak, že ti nejde Placido Domingo, že kdo je teď jako na tom, co se týče třeba s těmi, u těch chlapů, těch tenorů, kdo je teď jako na tom prvním místě aktuálně, dá se říct? A starší nebo mladší? No já nevím, no tak teď takový nejlepší, nejkrásnější. No tak z té nejznámější tenorové trojice, ještě Placido Domingo je mezi námi, stejně jako Carreras, takže... Ale jsou přece jenom už, to už starší, že to... Ano. Ale jinak Juan Diego Flores si myslím, že je teď velmi skvělý a můj oblíbený je perfektní, aha, podle mě. Další Kaufmann, to je taky skvělý zpěvák. Je jich fakt jako moc? Jo. No já ti přeju, aby jsi zaspívala s takovými vzory a s takovými, s tou top světovou špičkou. Děkuji. A potom kde jinde, než na těch světových pódiích. A já budu rád, že když pořád, když budeš mít v diáři
ta světová pódia a ty koncerty v zahraničí a u nás, takže si najdeš čas a přijdeš na improvizovanou show Tři tygři a když bude ještě větší chuť, takže si doprovodíš svým hlasem naše improvizační show. Určitě, a my tě budeme ráda pořád vnímat také jako jednu z našich tygřic. Což se může hodit do životopisu, když potom nějaký hudební teoretik bude o tobě psát, tak bude psát, a byla také jednou z tygřicí. Já ti děkuju, že jsi přišla a mým hostem na distanc byla Patricia Janečková. Já taky moc děkuju za pozvání. Pokud se vám tvorba Divadla Mír líbí, navštivte internetovou stránku podporuj.divadlomír.cz.